A na co se vy nejvíc těšíte v nové knize Margit Slimákové? Těším se na kapitolu, jak naučit děti zdravému způsobu stravování, protože odnaučit děti lásce ke sladkému, nezdravému jídlu, to je těžké. Tak uvidím, co mi Margit poradí. To mě už poradila ohledně domova, ohledně toho, jak si uspořádat věci, jak žít, jak se stěhovat, jak cestovat, a myslím si, že tam toho ještě mnohem víc pro inspiraci. Jo, je toho tam opravdu hodně. Já se třeba těším na kapitolu, jak si denně dopřávat zdraví prospěšné požitky. Margit, doufám, že to jsou příjemné prožitky. To víte, že jsou. Tak zdravé a veselé.